Celý život jsem chtěl natočit takovouto čistou komedii. Ve výjimečném stavu je samozřejmě i kus vážného tématu, týkajícího se dezinformací, ale jinak je to nebrzdící sranda. To byl můj sen, řekl režisér Jan Hřebejk o filmu Výjimečný stav, který se právě dostává do kin. Dobrý den. Dobrý den. Je to tedy bez nadsázky splněný životní sen? Ano, tak víte co, my jsme ten film dodělali, dotočili tedy a první taková anotace, kterou napsali jako u nás v produkci, jako napsali, že je to taková tragikomedie nebo něco. Já jsem říkal, ne, tohle je úplně čistá komedie. Jako samozřejmě, že filmy, které jsme dělali třeba s Petrem Jirchovským, říkal, no tak je to veselé a skončí to okupací, jako Pelíšky, nebo je to celý už za okupace. Musíme si pomáhat. Ale tady to téma je vážný, jako u každý komedie, která si myslím je stojí za něco, tak je to vždycky je to trošku, jako musí to být trošku vážný, ale já jsem tím splněným jste myslel to, že je to taková komedie, z který nic žánrově nevybočuje. Říkal jsem tomu, zavřou se dveře, otevřou se dveře. A to je svým způsobem těžký udělat, aby to odsejpalo tak, že protože takovýhle zase žánr má nevýhodu, že když se to zastaví, tak už to pak najednou je těžký nahodit znovu tu rychlost. Tak v tomto ohledu to byla spíše výzva než sen. Hostem hovoru je dnes Jan Hřebejk. Příjemný poslech vám přeje také Vladimír Kroc. Hovory. O čem Výjimečný stav je? Tak já myslím, že v té obecnější rovině o žárlivosti a o nějaký jiný dynamice mužů a žen. Myslím, že nic neprozradím, když řeknu, že ženy jsou tady jednoznačnými vítězy. Pokud teda za vítězství můžeme považovat, že si udrží takové poloidioty. Takže je to samozřejmě teda o vztazích, o žárlivosti. A když jsme zmínili ty dezinformace, já myslím, že tématem není, jak dezinformace vznikají, protože ten redaktor se nesnaží lhát, nebo naopak se snaží být jakoby věrohodnej a neříká mystifikace úplně. Takže tím tématem je naopak ta složitější otázka, proč je tak těžký dezinformace poznat. Vyznat se v tom, protože jsou dezinformace neškodní, různý vtipy, jako internetový, já nevím, využití ty umělé inteligence, například při dabování různých jako politiků, tak se tomu smějem, jako jo. Víme, že to je dezinformace, například moje oblíbený je, jak Robert Fico ruší školní docházku, to je moje velmi oblíbený, nebo proslov Kláry Dostálové v Evropském parlamentu. Tomu se bavím, vím, že je to mystifikace. Ale ta dezinformace má to nebezpečí, že vlastně takový to pojetí o tom, co je a co není skutečnost a co je a co není důležitý a co je věrohodný médium a co je z principu třeba brát s rezervou, to je opravdu komplikovaný poznat. A to ten film ukazuje, myslím, je to legrace, ale ukazuje to s veškerou vážností, protože i ukazuje, jak ta technika nám vlastně i pomáhá paradoxně tu pravdu nebo tu skutečnost maskovat. Asi první, nebo ne první dva roky, ale dva roky Výjimečný stav uvádělo divadlo na Fidlovačce v režii Tomáše Svobody, je to 5 let zpátky. Tam jste se s tou hrou Milana Tesaře setkal? Ne, my jsme teď se o tom bavili s Tomášem se včírem v Ostravě. Ne, já jsem to neviděl. Mě Milna před 2 lety, Milan Tesař, autor Výjimečného stavu, jeho scénáře tedy a původní divadelní hry, tak Milna mě potkal na Metronomu před 2 lety v létě a vyprávěl mě o tom, mně se to nesmírně líbilo, ale on mě to vyprávěl, že to vlastně nejdřív napsal pro Vetcháče a Českou televizi do cyklu Terezy Kopáčový, ale v té České televizi je složitý čím dál tím víc prosadit jako solitární projekt, takže to propadlo tím sítem a
On to přepsal pro divadla s Tomášem Svobodou a Pepou Poláškem v té hlavní roli toho reportéra, to uvedli na Fidlovačce. To já jsem o tom neměl ani tušení. No ale Milda mě to vyprávěl, mně se to líbilo jako nápad, akorát jsem si říkal, existuje nějaký film Rickyho Gervaise s Matthew McConaughey Gervem, o takových reportérech, který neodletějí z New Yorku a předstírají, že přenášejí teda. On mě říkal, to je úplně něco jiného. Navíc to napsal možná asi 5 let předtím. No tak já jsem si to přečet, hrozně se mně to líbilo. Divadlo jsem neviděl, takže jsem nebyl vůči tomu ani jako předpojatý, ani jsem neměl nějakou předem představu. A ten text jste hodně pracovali. No ne, tak ten text, já jsem udělal už nějaký filmy, jejichž základem byla divadelní hra nebo dokonce inscenace, ale tam jsme se snažili nějaký ty divadelní prostředky nějak zachovat nebo tu stylizaci, nebo ten inscenační klíč nějakým způsobem tam ponechat, nebo z části, tak jak to jde. Když to tady jsme věděli, že chceme uslat o pravý opak, aby vlastně ten divadelní půdorys nebyl tak znát. Melda to trošku rozepsal, připsal tam ty postavy, které hrajou Jarda Plesl s Janou Plotkovou, ten učitelský pár, který tam je. A trošku jsme to přizpůsobili. A druhá rovina pak byla, že my jsme to točili chronologicky, což normálně u filmu je dost obtížné, vlastně to nejde skoro. Že jsme vlastně tu hru točili tak, jak se to odehrává. Ten Milda byl u toho a taky u toho byl Dušan Neuwert. A ten Dušan Neuwert, který byl autorem zvukové koncepce těch reportáží, to nebylo jen tak, že ten Milda to nějak popsal v tom scénáři, ale ten Dušan Neuwert, kterýho Milda k tomu přizval, to vymyslel víceméně a složil i hudbu. A ta je experimentální v tom smyslu, že já jsem mu říkal, že by to mělo být jako Mickey Mousing, což byl terminus technicus pro ten hudební doprovod klasických animovaných filmů, kdy hudební nástroje simulují ten pohyb těch postav a tak dále. A my jsme tady si s tím jako pohrávali samozřejmě v novém zvukovém a hudebním tvarosloví. A myslím si, že ten Dušan to udělal fantasticky. Jednak ty různý zvukové fórky tam, které dělali s Viktorem Eckertem a Markem Hartem, který to dělali jako zvukaři, tak ty hudební fóry, tak je to takové ještě jako jedna rovina toho filmu a nesmím na ní zapomenout. Tak jste mi potvrdil, že Milan Tesař opravdu psal tu ústřední postavu Karla Berana na tělo Ondřeji Vetchému. Bylo to potřeba, nevtělil by se Vetchý do postavy i bez toho? Ale tak já nevím, do jaké míry to psal. Co si myslím, že na tom je přitažlivý, nebo i pro diváky, pokud toho Ondru nějak vnímají i třeba v nějakém společenském kontextu, jo, protože on má řadu aktivit z mýho pohledu chválihodných. Známější doby třeba vzpomenu tu iniciativu, z níž byl postaven pomník letcům RAF ve Skotsku a na místě toho výcvikového tábora. No a já to Ondře miluju v té komediální rovině. A on jako je ten chlapák, ten správňák, jo. A já s ním točil vážnou roli a to byla sranda při natáčení. Tam jeden člen štábu v kostýmu policajta tam někde vstoupil na veřejný trávník a ten Ondřej ho nechytil za límec a říkal, když seš četník, tak tohle nemůžeš dělat přece, jako jo. Takže ten Ondřej je skutečně takový fanatik, takový scout v tomhle. Tak jsem si říkal, že to bude jako výborný si pohrávat s tou postavou vlastně sebeironicky. Jo. A překvapilo vás, jak fungovala chemie mezi ním a Táňou Wilhelmou, která hrála jeho přítelkyni? No hele, jako při vší úctě k Ondrovi, Ondra je skvělý, ale ten film tahne ta Táňa. Jo. To je z mýho pohledu, protože je to tak i trošku napsaný, že on jde za vozem, jo. A Táňa je v životní formě, no. To je, já nevím, já jsem z ní nadšený. Myslím, že je taky jedna z těch hereček, který to tež umí předvést stejně geniálně na jevišti i na plátně, nebo na obrazovce. Jana taky, Plotková. Já mě bavím jak naživo na jevišti, tak před kamerou ohromně. Takže
ta Táňa je v tom boží. Ona tahne ten rytmus, jo. Ale tak to víš, že mezi nimi to fungovalo a říkám, bylo to jednodušší, ne jednodušší, ale bylo dobře, že se to dělalo chronologicky, protože když jsme na něco po cestě přišli, my jsme, protože ten film se točil vlastně velice krátkou dobu, asi 14 dní, ale předtím jsme ho několikrát četli, ten scénář, pak jsme ho četli i na tom místě, ten byt jsme zařizovali, mimo jiné v Leichterově domě, v památce prostě, v nakladatelském domě, nakladatel Leichtera, tady na Vinohradech, a my jsme to zařizovali i podle toho, jak se to četlo, jak jsme věděli, co budeme potřebovat, aby to právě nepůsobilo divadelně, aby jsme to vydojili, a tím, že u toho čtení, to natáčení, ten Milda Tesař byl a byl tam i ten Neuwirth, jo, Dušan, aby ty kreace toho reportéra byly věrohodné. Hostem je dnes filmový a divadelní režisér Jan Hřebejk. Posloucháte Hovory. Nevšední povídání se zajímavými lidmi. Jejich příběhy najdete také na webu plus.rozhlas.cz, v aplikaci Můj rozhlas a v dalších podcastových aplikacích. William Buchert v magazínu E15 před 5 lety ke hře napsal: po představení ve vás může hlodat červíček podezření a můžete si položit zásadní otázku. Je to skutečně jen mystifikace? Je pravda tedy, že někteří kolegové mají obavu, jestli ve filmu neschazujete naši profesi? Já jsem potkal pana Suchana, šéfa radiožurnálu, že na tom to dost záleželo, jestli nám to povolí tady točit, protože není žádná srovnatelná instituce rozhlasová, která má ty reportéry a má ten statut a ten kredit, bych tak řekl, čiž vám nepodlejzám, ale... A potkali jsme se s panem Suchanem, když to viděl, a viděli jsme se po premiéře Varský, teda po Varský premiéře filmu Vlny, který samozřejmě velice zdařilým a takovým až srdcerivným způsobem potrhuje to tu statečnost těch reportérů v srpnu 68 a před srpnem a po něm, kde ti Dienzmíři a Dobrovští jsou jako Weinerové, jsou nefalšovanými hrdiny, že jo. A je to ještě takový jako dojímavý, tak jsem žertoval, že to, co ty Vlny vystavěly, tak my boříme. Ale myslím, že to není pravda, že jo, to je... Jako já, moje sestra je celý život učitelka, když jsem natočil film Učitelka, jak říkal, já učím a ty to měl takovou stvůru zrovna. Já nevím, podle mě tady je to záminka k srandě. Kdyby jsme se mohli připsáhnout na Vlny, že by třeba publikum pak po Vlnách si dalo ještě takovej dovětek. No hele, myslím, že neschazuje. To je o žárlivým chlapovi, že jo? To není o té profesi. Tam je, myslím, důležitá ta rovina, že ten jeho šéf, který samozřejmě chytrý, který hraje Bořek Slezáček, že to vlastně neprokoukne. Jo? A že ty kolegové to neprokouknou. No nakonec jo, vlastně. Nakonec jo, ale že to... A navíc takhle, ten hrdina, aby jsme neprozrazovali moc, se nesměřuje k tomu lhát. On se potřebuje jako dostat z té šlamastiky, že není u toho, u čeho má být a o čem reportuje. Tak rozhovor natáčíme krátce před premiérou, vysíláme krátce po ní. První diváky nového filmu, nebo prvními byli v létě, návštěvníci festivalu ve Slavonicích, takže tam asi ta reakce byla velmi pozitivní, ne? No tak to je přátelský festival, který organizuje už 11 let Ondra Trojan, náš někdejší producent ve Slavonicích. Tam večer předtím hráli Tata Boy s Dušanem Neuwirthem a byla tam řada přátel, takže i když to běželo dopoledne, jak jsem říkal, že zbytkový alkohol těch lidí, co tam do noci koukají na filmy a pak o nich kecají, byl takovým pomocníkem, byl to ovzduší, bylo přátelský. Pak jsem měl covid, když to běžel na předpremiéře na festivale v Plzni, to už byl definitivně hotový film, v těch Slavonicích ještě běžela nehotová kopie, ale promítali jsme to i v té Plzni, kde jsem fyzicky teda nemohl být přítomnej, kde jsem nemocnej. A tam to taky mělo hezký ohlas, tak já věřím, on ten film je, jak doufám, je v takovým, myslím, dobrým slova smyslu jednoduchý, jo.
a zároveň se člověk jako nemusí stydět, že se zasmál. Máte za sebou ještě jednu čerstvou premiéru, tentokrát satirické divadelní hry Narozeniny. Napsal už zmíněný Bořek Slezáček, který ve filmu Výjimečný stav hraje ředitel zpravodajství. Jak se vám spolupráce? A to je první spolupráce? No vůbec ne. Já jsem se s Bořkem poznal při natáčení kriminálního cyklu pro Českou televizi a on tam má takového soukromého detektiva, který na motorce jede s mojí dceruškou, která tam taky hrála, vybourali se. To bylo teda zajímavé. No. Ale já jsem poznal, že ten Bořek je trošku někdo jiný. Já jsem měl z jakého kluka, co chodí s manekýnama a vyskytuje se zejména jako v časopisech jako bulvárních prostě. A najednou jsem zjistil, že vlastně to je kluk, který mi je blízký svým humorem, nejenom tím, že jsme podobně starý, on teda vypadá mnohem líp než já, ale je chytrý a má vlastně podobný vkus na mnoho věcí, co já. A navíc, no takže jsme spolu natočili různé věci pro televizi a chtěli jsme dělat ten jeho scénář, on přines vlastně jako divadelní hru a částečně scénář. A je to podobný osud jako s tím Mildou Tesařem, protože my jsme to nejdřív nabídli České televizi, ale jako solitér to taky propadlo sítem. A předevčírem, nebo to bylo před týdnem, podle toho, to někdo poslouchá, tak jsme měli premiéru v ostravském divadle Mír. A jak vás tam, myslím, specifické publikum, které zvykle na svůj soubor přijalo? No tak divadlo Mír je jako soukromý projekt Cech Tigrů nebo Alberta Čuby, Štěpána Kozuba, je to zaměřený komediálně, to divadlo. Já jsem tam byl předtím, mně se to jako líbilo, ale říkal jsem si, no tak musíme udělat všechno pro to, aby spolkli tuhle hru, která je není čistou komedií a myslím si, že je docela hluboká. Já se jí nezdráhám zrovna s Čechovem. Ne, že by byla tak dobrá jako Čechov, protože nic není tak dobrý jako Čechov. Ale je to takový smích skrze slzy, no, že se prostě sejdou taková nesourodá parta lidí středního věku, prostě se sejdou na chalupě v Beskydech. Mně se to ještě, já to čet chvilku potom, co jsem byl prvně v Beskydech a úplně jsem to viděl, že to je tam, že ten Bořek jak je z Ostravy, tak to na to napsal a tím, jak jsme tam dělali, například, že ta hra, ona je to dost jako peprný, jo? Je to jako chvílema dost vulgární, ale opodstatněně, myslím, ty hádky jsou jako opravdu nebrzdící, ale zároveň ty lidi mluví spisovně a zároveň, když mluví o tom, co z terasy té chaty vidějí, tak jako já jsem to taky viděl, protože jsem tam chvilku předtím byl. A já tuhle tu lokálnost, která je v mých očích protiklad provinčnosti, ale jo. Já jsem to tam viděl a ty herce se musel přesvědčit, že ty prostředky nemůžou být jenom komediální, no, protože ta první polovina je komediální skoro nepřetržitě, ale v té druhé půlce se to zlomí a ty lidi by nám to nezbaštili, kdyby jsme to okouřili jako když se dělá vodvil klasický nějaký. Ostravský deník vás v souvislosti s touto hrou psal jako o filmové mágovi. Lichotí vám to? To mi samozřejmě lichotí, ale víš co, to jsou taková ta slova, jakože něco kultovní. Filmový mák, který natočil kultovní film, to... Shodou okolností mělo... Něco pro mě, Já se jednou, když jsme byli ještě teda slavný a vrátil jsem se z Ameriky, kde jsme to Oscara teda nedostali, ale byli jsme na něj nominovaný. A já jsem dělal tehdy rozhovor pro Lidové noviny, ještě jako ještě slušný. A oni mi položili otázku, jak film, že on měl distribuci ve Spojených státech, jako Sony Classic to distribuovalo v Americe. A docela na to chodili lidi, ale oni se mi ptali, jak se to líbí americkým divákům. A já jsem říkal to, nezajímá nějaký farmáře v Texasu nebo v Milwaukee, že by si zašla parta jako chlapů na film, musíme si pomáhat. To zajímá intelektuálů v New Yorku nebo v nějakých univerzitních městech. A oni tomu udělali titule, které byly i na titulní straně těch Lidových novin. Hřebejk točím už jen pro newyorské intelektuály.
A to si potom, to jsem jednou byl na návštěvě u Petra Vachlera v produkci a tam to měl na nástěnce jako tenhle titulek, jako jsem idiot. Ale já jsem to myslel v dobrým, protože mi bylo při vší úctě trošku trapný, když ti čeští zpěváci po roce 90 vjeli do Ameriky a hráli po těch krajanských spolcích a bylo to prezentováno jako americké turné nebo takovýhle. Tak já jsem nechtěl působit právě jako blb a řekl jsem, že to zajímá maximálně pár norských intelektuálů, kteří čtou titulky. A ten titulek vyzněl, že jsem blázen. Takže já si o sobě nemyslím, že jsem filmový mág, ale lichotí mi to. Když je to blbost. Výjimečný stav má slavnostní premiéru ve stejný den jako animovaný film Život k sežrání Kristýny Dufkové. Ten byl nominován mimo jiné na Evropskou filmovou cenu a scénář napsal Petr Jarchovský. Plánujete zase nějakou společnou práci? Plánujem. Já jsem mu volal, když teď byli nominovaný na tu Evropskou filmovou cenu. Tak my, když jsme natočili film Horem pádem, tak jsme takhle šli s Péťou Šabachem, byl takový první film, do kterého on vůbec jako nezasahoval a on říkal, znáte kluci ten pocit, jak jdou dva, řeknou pojď, jak jdou tři a dva si řeknou pojď, utečeme mu a říkal, já se tak teď cítím. Tak jsem to volal Jarchovskýmu, už mi utek s těma dvouma nominacema na Oscara, jednou na Evropskou filmovou cenu. Mně se to hrozně líbilo, taky jsem to viděl ve Slavonicích dopoledne. Je to báječný film, oni to dělali asi 12 let, na tom se střídalo strašných lidí a ta Kristýnka to dotáhla. Je to výborný, mám z toho velkou radost. No a s Petrem chystáme a dokonce s Ondrou Trojanem nějaký projekty. Ale nechci to zakřiknout, že je to opravdu běh na dlouhou tráť a už se s tím mažem dlouho, tak snad se to někam pohne. Takže jako s Petrem máme 3 nebo 4 projekty, který bychom chtěli dělat. Jeden filmový a 2 televizní. 3 televizní a uvidíme. No a co vás teda čeká dál z toho, co můžete už prozradit? No další naše kamarádka, dlouholetá spolužačka z FAMU, souputnice, která, jak říkám, to ve filmové branži dostáhla nejdál, že si vzala Miloše Formana, to je velká nadsázka, je to hlavně naše kamarádka a výborná spisovatelka. Martina Formanová napsala povídkovou knížku Na tělo. My jsme spolu chystali takový projekt podle její jiné knížky a nepodařilo se nám to zafinancovat. A já ty její povídky mám strašně rád. Možná z těch jejich knížek vlastně je mi to nejbližší. Připomínají mi Milana Kunderu, baví mě tou satiričností, když jsem třeba viděl seriál Bílý lotos, tak jsem si říkal, to je přesně takový Martinin styl, jako kdyby jsme to takhle uměli natočit. A přesvědčil jsem jí, aby vlastně z těch povídek udělala minisérii ta, a nebudu líčit všechny peripetie, jo, jak jí to mělo, ale nakonec se toho udělal další náš spolužák Pepík Vývek v České televizi a taky tam na jaře, vlastně od dubna bychom měli začít natáčet tuhle minisérii podle Martiny Formanový. A ještě má jeden projekt s Petrem Kulečkem na jehož tématem je ten tragický osud českých mistrů světa v hokeji ze 40. let, kteří pak byli pozatýkaný a odsouzený dlouholetým trestům, to mužstvo těch prvních mistrů světa, ten proces Boža Modrý a spol. A Petr Kolečko to píše taky pro českou, tak četl jsem zatím první díl. My se to nejdřív chystali jako film, pak to jako bobtnalo, jako ve smyslu, že těch témat tam bylo víc. Teď jsem četl první díl, chystaný 4dílný teda série a musím říct, že se mi taky strašně líbilo. No. Takže jako s nějakou nadějí hledím na tyhle ty dvě věci, ale teď jsem taky unavený, že jsem natočil film, hned po něm 8dílný seriál podle Natálky Kocábový, což mě taky bavilo, ale už toho bylo dost a navázal jsem rovnou na zkoušení v Ostravě, který skončilo předevčírem, tak si teď musím odpočinout a tyhle ty dva projekty jsou takový nejblíž a nejvíc doufám tu obnovenou spolupráci s tím Jarchoněm, který mi utek. Tak to byl Jan Hřebejk, moc děkuji za rozhovor, ať se daří. Děkuji za pozvání. Naschledanou.